Jsme u bodu musné. Dopírá to musné. Chtěl bych potom vyzvat taky veřejnost, pokud má, prosím. Tak. Já bych měla dotaz ohledně opravy tady dětských hřišť. Lidský rok, rozpočtuje se na to dána položka 150 000 korun, možná na se byla bez 5 000 vyčerpána tam položka. Na to se zeptat, jestli v letošním roce už nějaké opravy proběhly, to znamená, že se z tohohle rozpočtu čerpalo, jaká částka tam případně zbývá a jaké náročné opravy jsou plánovány do té míry, že tady jsou od určitých občanů vzneseny požadavky na doplnění lidských hřišť a opravy. Jestli se takové požadavky do toho rozpočtu vejdou a v případě, že teda už je jasné teďkon v dubnu, že nevejdou, jestli je problém ten rozpočet o malou část navýšit tak, aby teda byly spokojeny ty požadavky na okolnický řešení. Já bych požádal pana tenista, on tady našeptává, aby vysvětlil, jak to je s rozšířením dětských hřišť. Otázka domeček, otázka AFK a další. Čili v podstatě, jak to je na zastupitelstvu, pokud ta částka byla, tak tam už jsem mluvil o tom, že je potřeba provést rekonstrukci hřiště na AFK. Takže teď se připravuje rekonstrukce hřiště na AFK. Bude se volit asi kovové prvky, protože se ukazuje, že ty dřevěné prvky jsou možná hezčí, ale že prostě tlejí, třeba tlejí v koncový část, které jsou pak neutralitelné. Takže prostě ty peníze vyložení, když to tvrdé dřevo, jsou neuměrné, a to je životnosti na těch dřevěných řešení. Takže se připravuje a co se týče požadavků občanů, s těmi jednáme a vysvětlili jsme jim, že samozřejmě neříkáme, že to neuděláme třeba domeček v Ústřední ulici, ale že poté posoudíme ještě hřiště po Lipčicích celoplošně a budeme posuzovat třeba počty dětí a počty herních prvků, jako třeba hřiště Sahara a tak dále, takže potom vyhodnotíme, kde se jaké prvky přidají. I na zastupitelstvu se o tom mluvilo, protože tam se dokonce přidávalo 50 000, původní částka byla 100. Potom tady byl nějaký námět, že je potřeba opravit AFK, takže se přidalo na 150. To bylo v prosinci minulého roku, když se schvaloval rozpočet na tento rok. Při schválení rozpočtu jste to napřilo 50. To je prosinec minulého roku. A tam už se o tom právě se to zvyšovalo o 50 000. To ne. Aby bylo AFK. Tak jste se věděli, že to bude AFK? Ne, to se mluvilo, že to bude AFK. To znamená, že už je to v této situaci víte, jako v této chvíli, kolik ta rekonstrukce toho hřiště na AFK bude stát. To znamená, jakou část rozpočtu to spolkne a 120 000, protože tam máme 150 000, takže už je jasné, že... No, zkusme to pořídit v kvalitě, že jo, nějak, za polovic. Takže to je nějaká výsledek na bídy. Poté vyhodnotíme, až to konkrétně bude hotové, tak vyhodnotíme zbývající prostředky, vyhodnotíme ty potřeby po celé městě. Prostě Takže jedná o to, když už teď matematicky čistě víme, že tady zbyly dva došení 30 tisíc a máte tady požadavky už zase za několik 30 tisíc, že jasně to nevychází. Říkáte požadavky za desítky tisíc, my právě z této situace přehodnocujeme z těch dřevěných prvků na ty kovové, takže až něco postavíme, podíváme se, prostě, jak to vypadá, tak budeme prostě řešit nějakou další koncepci, jestli přejít na ty kovové prvky, protože dneska můžeme mluvit, kolik prostě bude stát nějaký domeček. A zároveň budeme posuzovat celé město, nejenom domeček. Jako na Sahaře máme neustále požadavky, tam jsme přidávali nějaké prvky a máme požadavky, kolik je tam dětí, prostě, aby jsme to posunuli z toho. Spíš že tomu mířím, že už musí být této situaci jasné, že ty finanční prostředky stačit nebudou. Že, jak jste sám řekl, kovové prvky jsou kvalitnější, ale také dražší. Je to možné, že je tady požadavek na dřevěný prvek v určité výši, tak ten kovový bude jistě spíše dražší, než aby to bylo na rozpočet menší zátěž. To možné, ale my nechceme do rozpočtu dávat částky prostě dopředu, aniž víme, prostě, co bude potřeba, tak v červnu je další zastupitelstvo, bude určitě další rozpočtová úprava a budeme nám třeba připravit. Takže případně, pokud se do června vyjádří někdo třeba z občanů města Sahary, jak si představují dovybavit hřiště nebo případně doopravit, budou jasně nějaké částky, nevidíte problém takovou součástku na opravit? To je otázka spíš na zastupitelstvo, jestli vidí problém, třeba peníze.
to je jako objednat ty prvky a pokud budou kvalitní, tak to není problém pro nás, ale je potřeba připravit se na to, kolik asi do jakýho může rok. Protože já tady si zeptám, když jste zmínil, že AFka, že se bude opravovat za 120 tisíc, to předpokládám projde nebo prošlou šestě radou jenom a vlastně jde se k tomu jako to vyjádřit nemůže, že? Jsou takové věci, že projdou prostě radou. A to je speciálně tahle ta částka. Já samozřejmě sedím na penězích a přál bych si, aby to bylo levnější. A všem víme, že co je levný, tak zase je to kvalita a cena. Že jo? Je to nějak propojení. Takže to byla taková nějaká kompromisní záležitost. Tam je to hřiště poměrně velké. Ale co se týče jako dalších hřiště v Ličicích, tak tam se pořád investuje do těch hřiště. Dokupují se prvky. Já jenom vím několik bodů z paměti, nevím to přesně jako někdo, ale pořád se prostě. A doporučoval bych teda možná nám všem, aby jsme si vyhodnotili stav těch, když udělali nějakou takovou zprávu, souhodnou to, a rozhodli se, jakým způsobem budou pokračovat dál. Takovou menší revizi. Nemyslím bezpečnostní, jako aby věci jsou bezpečné, ale takovou sumarizaci těch stavu těch dřív. Co je potřeba, můžeme to udělat. Hlavně teď jsme ve fázi, jak chceme prostě na tom jednom příště vyzkoušet novou technologii, třeba po měsíci, jak se to chová tak dále, protože pak se to vtedy s velkou dřevěný domeček, další dřevěný domeček, který z tvrdého dřeva za dvojnásobek peněz, možná víc než normální domeček, pak zjistíme, že za 7-8 let to hodně změní. No je to dřevá otázka, protože další hřiště, které bude opravdu potřeba, je zrovna ve školce. Tam, jak se staví nový pavilon, tak za novým pavilonem mezi novým pavilonem a cestou nahoru k Ludvíkovi je potřeba kompletně zrekonstruovat to hřišťátko a tam se ještě nabízí jakýsi plato, jestli se nevyužije, jestli to bezpečnost dovolí to plato využít pro nějaké další prvky. To je taky zvážené. Tam se na to musí asi udělat nějaký menší projekt. Není to v tuto chvíli, protože teď se řeší školka, jo? Ale následně se bude řešit pro záležitost hřiště ve školce. Já jsem říkal měsíc, to není to hodnotná záležitost. Než skoro dvě, že? Nepoznáte, jako daná projezka, jako by se tam osvědčí za pět let další, tak jako třeba Alžina říště tady máme už tuším 8 rokem, není, tak je jasné, že se tam ten čas jako podepsal jako nejvíce, že jo. A co se týče třeba konkrétních požadavků, jak jsme zmiňovali, že teda požadují občané domeček a ne průlezku, ale domeček, tak ten zrovna se asi kovovým prvkem bude nahrazovat těžko, protože... Já zrovna v těch letkách měl teďka domeček kovu. Ale rozumíte, ale jinak to vidíte na prospektech barevní. A jinak to vidíte, když se to takzvané v tom mě ošahají. Že domečky typu, jaký mají ty dané občané na mysli, se neschodují s tím, co se v kovových variantách. Jsem naposledy s nimi jednal a oni se teďka dívají do katalogu na ty kovové prvky. Pár dní, co jsem s nimi jednal o tom a oni na to slyší a budou si hledat nějaké typy, protože se prostě mají nějaké času třeba, takže se připravují kovové. Je to ve vývoji. Já si myslím, že se občané lokality za kulturákem dočkají do dočky. Určitě. Mají katalog, dočkají, vyberou si ho, zaplatí. A vy jste zmínil lokalitu Sahara, tam teda je plánováno jako ne, já osobně se domnívám, že na Sahaře není plánováno, nebo si myslím, že není plánováno žádné další hřiště, ale zase znova prohlédnout, případně doplnit stávající hřiště, protože máte tam hřiště naproti za objekty 7889, čili stará Sahara, velmi často v minulosti diskutované problematické hřiště, zejména na míčové hry, to je jedna záležitost. Vedle toho hřiště je hřiště dětské, pískoviště, kde jsou nějaké prvky, nějaká obsadla. Na Sahaře, na hoře, na Nové Sahaře bylo nedávno rozšířeno vlastně to stávající hřiště, doplněn písek, já nevím, kolik prvků se tam dávalo. Budeme se asi s lidmi bavit, ale teď nevím, že by se zhruba nové hřiště budovalo. Ale doplněno. To jsem neměla na mysli, kdyby se ale je to nějaká oprava, ale jako kusy, jak pan tajemník zmínil, že jde zohledňovat lokality s větší koncentrací. Třeba i na podzim se tam nějaké dva prvky přidávaly.
to hřiště od toho volného hejbalu, takže se pořád se tam něco děje. Třeba u Váhajdovka, kolodečka nerezovou, tam máme, ona má malý sklon, že tak jsou uvažovali, jestli že se nám někam jinam na větší sklon, tak to pořád nám to řeknu. Když mluvíme o těch dětských hřištích, tak hřiště na Sahaře bylo zasaženo z plašky, bylo to velmi nepříjemné jednoho večera, z toho kanálu, který tam je za těmi tujemi. A vyteklo to bohužel až tomu dětskému, jak je to pískoviště. A říká tady o tom proto, že je chci chválit. Nebo to bylo ve večerních hodinách, kdy jsem se to dozvěděla, volala jsem panu Černákovi, který nebyl v Lipčicích, přesto se mu podařilo velmi brzkně tam dát nějakého pána, já jsem ho dělala poprvé, dívali jsme se tam spolu na to, ten to zhodnotil a říkal, ráno to bude odstraněno, já jsem tomu nevěřila, že to bylo fakt jako hodně, celý ten chodník, to byla řeka, jo. Tak jsem se tam schválně ráno šla podívat, nebylo stopy, ani vůně, prostě nic dokonalý, jo. Takže musím jako s dovolením se zmínit, že to bylo úplně super. Ano, pan Svatoš tam se měl se na to podívat a ráno to bylo odstraněno, ale perfektně, takže to tam koukala. Já bych ještě k tomu panem jenom doplnil, že máme na tohle plán práce na příštím jednání školské komise někdy v červnu právě stav sportovišť v Lipčicích, jeho využitelnost, potřeby, včetně dětských hřišť. Takže potom to, co my jakoby připravíme, můžeme skonzultovat s panem tajemníkem a rád nějaké doporučení třeba, jako, protože to nemusí být závěr úplně stejné. Protože to je komise rady města. Máte nějaký datum? A já jsem vám na něj neodpovídal ten den. Aha, tak to je to, co nepůjde, právě mailová. A paní Poleškovi taky. Mně to přišlo, už to pondělí. Tak já to udělám na rozhodčení paní Poleškovi, že za slovím podatelnou a ušlu. Já nevím, proč to je tohle problém. Ale je zajímavý, já to pošlu oběžníkem a prostě ve stejné skupině lidí, kteří mi odpovídají jako...